Česká rafinérská je společný podnik Unipetrolu a JIPu Konoka a Shellu. Provozuje dvě největší rafinérie ropy v České republice, v Litvínově a Kralupech nad Vltavou. Je největším zpracovatelem ropy a výrobcem ropných produktů v České republice. Kapacita zpracování ropy je více než 8 milionů tun ročně. Své produkty uplatňuje na domácím trhu i v zahraničí. V roce 1998 zahájila Česká rafinérská v Litvínově stavbu nové technologické jednotky. Tato výstavba je součástí rozsáhlého investičního programu společnosti, který je plánován akcionáři na léta 1997 až 2002 v celkové hodnotě 17 miliard korun. Jednotka Visbreakingu s kapacitou 2500 tun suroviny za den byla vybudována nákladem 1 miliardy 360 milionů korun. Jejím generálním dodavatelem je firma ABB Lamas Global Brno. Na výstavbě se podílely celkem 20 českých firm. Stavba byla zahájena slavnostním výkopem generálních ředitelů investora i kontraktora. Proč se Česká rafinérská, respektive její akcionáři, rozhodli vystavět jednotku Visbreakingu? Důvodem k výstavbě jednotky hlubšího zpracování ropy byla skutečnost, že v rafinérii Litvínov chybělo zařízení, které by umožňovalo dosažení evropské úrovně ve výtěžnosti ropy a s tím související efektivity ve výrobě ropných produktů. Tímto zařízením se stal Visbreaker neboli jednotka tepelného štěpení těžkých ropných zbytků rafinérie. Jeho zapojením do technologického procesu rafinérie se zvyšuje výtěžnost ropy v rafinérii Litvínov zhruba na 85%. Vlastní stavba jednotky Visbreakingu začala pozemními pracemi. Založení stavby vyžadovalo vzhledem ke kvalitě podloží a podle zatěžovacího plánu zhotovit desítky mikropilotů a vytvořit mělce uložené betonové desky. Souběžně probíhaly i různé výkopové práce, například při stavbě budoucího slopového hospodářství. Po dokončení mělce uložené betonové desky se mohlo začít s výstavbou technologie. Současně české strojírenské firmy na základě know-how firmy Shell vyráběly speciální aparáty. Výrobu reaktoru prováděla Škoda Plzeň. Mimořádná opatření si vyžádal převoz největších zařízení do areálu České rafinérské v Litvínově. Specializované dopravní společnosti si musely poradit s několika tunovou váhou a délkou přesahující několik desítek metrů. Některými aparáty ovšem bylo nutné manipulovat ještě v samotném areálu, tak, aby je bylo možné včas a v pořádku dopravit na místo konstrukce. Konkrétním příkladem je umísťování reaktoru do příhradové konstrukce ve výšce 10 metrů. Výška 30 metrů a průměr 3 metry. To jsou hlavní rozměrové parametry atmosférické destilační kolony. I tyto základní údaje naznačují komplikovanost a náročnost stavby, kterou museli zaměstnanci montážní organizace zvládat. Vakuové kolony byly sice o 10 metrů nižší a v průměru jen o necelý metr silnější, ale z technologických důvodů je bylo nutné umístit na nosnou konstrukci do výše 16 metrů. Ve výškách se pohybovaly také stavitelé 40-metrového komínu. Montážní práce prováděly firmy, které mají bohaté zkušenosti s montáží na celém světě. ABB Lamas Global patří ke špičce. In general, you can say that the construction of the Visbreaker unit is was very successful. Během výstavby Visbreakingu jsme měli velmi dobrou spolupráci se všemi českými subdodavateli a práce probíhala velmi zdařile. Za nejkritičtější okamžik, který se objevil během stavby, i když musíme říct, že všechny okamžiky byly kritické po celou dobu výstavby, protože probíhala po velmi krátkou dobu, tak bylo zimní období a potom to byly momenty, kdy se pracovalo vlastně na velmi malém prostranství.
The Visbreaker project is not the first one which we do for Česká rafinerská. Visbreaker není první zakázka, kterou realizujeme pro Českou rafinerskou. Od začátku nám bylo jasné, že budeme mít před sebou náročný úkol, ale na druhé straně jsme měli záruku v kvalifikovaném týmu České rafinerské, který nám pomůže tento úkol naplnit. Dosažené výsledky připisujeme dvěma skutečnostem. Za prvé, že máme kvalifikované inženýry, a za druhé, že aplikujeme již v plném rozsahu naší práce systém Lumuse. Od slavnostního výkopu uplynul jeden rok a jednotka Visbreakeru byla připravena k uvedení do provozu. Co tato technologie české rafinerské přináší? No, sníží nám množství produkovaných těžkých zbytků a bude je měnit na paliva a suroviny pro další jednotky. To znamená, že zvýší hodnotu výrobku z ropy, kterou tady zpracováváme. Na jakém principu tato technologie pracuje? Nejprve se ve výměnících a plynové peci předehřívá vstupní surovina, a to na teplotu 440 stupňů Celsia při tlaku 1,7 MPa. Hlavní štěpná reakce probíhá podle licence Shell ve vertikálním Visbreakeru. Zde se těžké uhlovodíky štěpí na směs uhlovodíků lehčích. Technologickému procesu štěpení dochází v peci a soukru, v zařízení ve tvaru nehorizontálně uloženého potrubního hada, délky kolem 200 metrů, konického průměru od 150 do 1200 mm, přesně určeného sklonu, probíhá termické rozpínání zbytků z atmosférické kolony. Směs produktů štěpení je ve vakuové koloně při sníženém tlaku dál rozdělena na jednotlivé frakce. Počátkem září roku 1999 byly zahájeny první zkoušky s náhradním médiem, vodou. Ve čtvrtek 21. října v podvečerních hodinách začala Česká rafinérská s najížděním provozu s uhlovodíkovou náplní. Řídícím centrem celé jednotky je Velín. Z tohoto Velínu můžu říct, že v podstatě ovládáme celou jednotku. Z tohoto Velínu jednotku najíždíme, z tohoto Velínu jednotku odstavujeme a z tohoto Velínu se provádějí i havarijní operace. Kolik lidí obsluhuje jednotku Visbreakingu? Je to v podstatě jednoduchá otázka. Tuto novou jednotku po stabilizaci jejího provozu bude obsluhovat jeden pracovník. A dá se říct, že obsluha takovéto jednotky se dá rozdělit na dvě části. První části je venkovní obsluha a druhou částí je řízení vlastní jednotky z Velínu. A to se bude provádět zde z tohoto nového Velínu a budou to provádět stávající operátoři výrobny PSP. Celá stavba nové jednotky Visbreakingu v Litvínově byla dokončena v rekordně krátké době. Trvala 15 a půl měsíce. Zbývá jen slavnostní přestřihnutí pásky.